Dvě holky 25 vyrazily si do Indie. Najdi ty holky, to bude tvoje priorita. Můžeme do té oblasti velice rychle dostat dva naše nelegály. Nelegály? Jsou vycvičení k tomu, aby takové situace řešili. Můžeme dostat ty holky domů. Jde o dva lidský životy. Udělal bych pro tebe cokoliv, ale tohle si musím rozmyslet. Víš, že je nás asi tak 12krát méně, než by nás mělo být? Nový Vojo Originál Extraktory od 27. októbra iba na Vojo.